Vítám vás. Jmenuji se John Shepard. Jsem velitel SSV Normandy a první lidská spektra. Na svých misích se vždy potrpím na pořádnou kvalitu. Té se mi dostává pouze od firmy Fategate. Takže až budete potřebovat nějakou kvalitní zbraň nebo spolehlivého člena posádky, kterého můžete uložit do vitrín, dejte vědět Fategate. Mají všechno. Měl bych. Vypadněte z mýho trávníku, parchanti! Zdravím všechny diváky u další recenze na nějaké ty věcičky z Mass Effectu. Pokud bych měl říct, který produkt se z merchandisingu Mass Effectu prodává nejvíc, byla by to asi Normandie. Pokud teda povinu nějaké ty přívěšky a tak dále. Všichni chtějí doma mít svoji Normandii, svůj model Normandie. A je jim prakticky jedno, jestli se ženou alianční nebo kerberáckou. No jedno, oni totiž ty Normandie se prodávají jak na běžícím pásu. Jak říkám, každý chce. Takže lidi berou prostě tu, na kterou narazí první. Nicméně, přiznejme si to, první vydání Normandie alianční bylo celkem odfláklé barevně. A občas některé věci tam byly i blbě nalepené. Nicméně, ty pozdější vydání už takové chyby neměly a vydání kerberácké už bylo taky úplně v pohodě. Dokonce bych řekl, a to se shodneme s většinou lidí, že ta kerberácká je barevně zvládnutá daleko lépe. Samozřejmě budete to dneska moci porovnat a hlavně se podívat detailněji na onu kerberáckou Normandii. Jinak kromě barvy se s tou alianční vůbec neliší. Normandii dostanete tento úžasný podstavec, kde dole máte logo Mass Effectu a BioWare. Normandie se napichuje na tento kovový bazmek. A teď jdu na to. A je dělaná z nějakého opravdu nevím, co to je. Řekl bych, že základ bude nějaká slitina, jestli hliník nebo kov, to nevím. Každopádně je to poměrně lehoučké a zajímavé to zní. Netroufám si říct, čeho to je, ale každopádně na dotek je to hodně studené. Koukneme se tedy na onu Normandii a jak je povedena. Zde máte trysky. Úžasné. SR2. Tady nápis Normandy. Dle mého názoru opravdu povedená lodička, opravdu povedený model. Nemám mu co vytknout. Já jsem s ní teda osobně spokojený. Tak, přesvakneme zpátky. A pokud by vás teda zajímalo porovnání s předešlým modelem, tak zde je. To je alianční Normandie. Jak víte, to je na té alianční, nechci si ho stolik věnovat, protože má svůj vlastní recenzi, ale to je to, o čem jsem se bavil, co jsem říkal, že tady prostě některé to barvení je opravdu trošku špatné. Je úplně 100% dokonalé. Zatímco tady, u té kerberácké, je to už takové výrazně lepší. Tyto modely vydává Dark Horse, který má také na svědomí Mass Effect komiksy. Je to teda především firma, která vydává komiksy samozřejmě. A
má takový pocit, že bude vyrábět teďko i minibusty z Mass Effectu. Momentálně na BioWare Store jsou oznámeny Bisty Mordina a Garuse. Nicméně nedávno se dostali do prodeje i na veřejnost, jakože nemusíte kupovat pouze přes BioWare Store. Například Big Bad Toy Store nyní nabízí k předobjednání tyto dvě bisty. Takže ode mě by to pro dnešek bylo všechno. Doufám, že jste si zhruba udělali teda představu, jak vypadá Kerberátská Normandie, a pokud si nějakou chcete kupovat, tak do které půjdete. Samozřejmě ještě je třetí verze Normandie, ta je opravdu hodně limitovaná a má pouze takový jakoby kovový jakoby nebo bronzový postřik, že není barevná, ale prostě taková bronzová pouze. A nedávno byla oznámena i Normandie vlastně SR jednička, úplně ta původní. To vypadá taky hodně zajímavě. Plus tuším se dali do výroby i dalších modelů, takže se dá tuším objednat nebo předobjednat alianční, tuším nějaká loď, nějaká výsadková nebo alianční křižník, teď bych kecal, a hlavně turiánský. Pokud bylo takhle pokračovat dál, tak by to bylo opravdu zajímavé, protože člověk by si pak mohl udělat opravdu vlastní sbírku lodí, jako má Shepard ve své kajutě. Nicméně to ukáže teprve čas, jestli o ty další modely bude zájem. Ode mě by to bylo pro dnešek tedy vše a já se někdy teda těším u dalších recenzí.